Hello, já jsem Šedrana, vítejte zpět u Project Ozone 2 Reloaded, kde stroje nedělají zvuk, protože jsem zapomněl zaškrtnout nahrávání ze systému, takže jo, to bylo ve stejný den, když jsem dělal ten rap, takže jsem tam nějak nechtěl žádný zvuky, takže to dopadlo takhle. Jo. A uchudil jsem vás o tohle! Jste rádi! Jo, teď už je to slyšet! Jo, to je můj systém, já jsem ho i lehce upgradeoval. Tady je teďkon harvester, hází sem pumpkiny, ty jdou ze spoda dolem, jdou sem a už to tady plníme. Jeden, druhý, třetí plnej, čtvrtý tam teďkon to dává. A přišel jsem, okej, jdeme dál. Jdeme trochu dál. A přišel jsem na to, že ty čísla, které jsou tam napsané u těch strojů, tak normálně trikujou. A tady to je ideální... Ještě pojď o krok. Ne, ideální vzdálenost. A ty čísla tam normálně trikujou. Ono je tam napsané 7000, ale ve skutečnosti ty stroje dělají 3500. Mimochodem jsem taky upgradeoval ten jeden stroj, který vyrábí ten fertilizer. Já bych se kouknul, jak se to teď jmenuje, kdyby to nedělal takový randa. Tu věc z toho výtu, co to vyrábí, tak jsem upgradeoval na efektivní upgrade, myslím, že se to jmenuje, energy upgrade. Prostě to dělá 10x efektivněji, tak jsem k tomu ještě přihodil dva speed upgrady. Velice rychle ukážu. 2 sosmy, 8 sosmy, 10x efektivita, 2, 3, 7, 1000 RF. Jo, tak jsme na tom teď číselně, evidentně to dokáže pohánět všech pět tady těch frajeřin najednou, takže já teď mám k přístupu dohromady těch 14 000 RF k tomu, abych si tady dělal cokoliv bych chtěl. Jo, docela slušný, tak. A kromě toho jsem teda taky tady pořešil pár questů, jenom tak, co mě přišlo pod ruku, jak jsem udělal, jako třeba tady jsem koukal na tady ty furnace. Dej mi to. No tak. Yeah, zvuk cinkání je zpátky. Tak, tady to jsem taky říkal, že udělám. Tady to se konečně udělalo. A tohle. Tak, to jsou takový ty věci, kolem kterých jsem se jenom tak myhnul, tak jsem si říkal, že už je tak nějak odstraním úplně, abych je tady neměl. Tak, odměny. Tohle, tyjo, tu kuchyni už jsem dostal pětkrát, teď jsem zahodil ten čenský, ups. No co, snad nebude chybět, tyjo, až budu otvírat tady to. Okej, jukebox. Aha. Case bin, jasně, já mám drovery, Zenith ring číslo 3. Flingstone, je poprvé, co jsem tady to dostal, unikátní odměna. Dává high steps, to je jako, že můžu vidět jeden bloky, když jdu takhle, jo? Aha. To je docela dobrý, až s tím rozdílem, že já už mám tohle na sobě docela značnou dobu. Od té doby, co jsem dělal botány. A to dělá to sami, ještě mě to zrychluje, dává mi to lepší jump. No tak, vyskoč to. Jo, 2,5 bloku. Takže tady to asi nebude třeba, že s tím tady nakrmíme čestku a nazdar. Jo, a nazdar. Tak, a v této epizodě já bych se chtěl teda podívat na jednu a jedinou věc, což je tady ta střecha. Já jsem tak nějak přemýšlel, co tady budu na té střeše nakonec chtít všechno dělat, protože teda teďkon jak to je, tak teda mám tady tak nějak zhruba ty... plodiny, který jsem chtěl vyšlechtěný, takže bych se chtěl podívat na tu vyšší ligu, která tam je a která teda potřebuje ty nejrůznější věci, které já už teďkon teda dokážu získat. Jedna z nich je teda Minisio, to potom kompresujete a máte z toho Zivičio. Druhá věc jsou orečka, na to já tady mám orčit. Takže tady ty dvě věci teda mě teďkon otevřely spoustu seedů, který já můžu udělat. A jak já to tady vidím do budoucna, teda já teda časem pravděpodobně zruším celou tady tu zahradu, protože tady to není tak efektivní jako ty síny, které jsou tamhle. Protože když já tady vezmu tohle, aha, jap,
Tak dostanu 32 redstoneu. Co dobrý, co? Ale když já vezmu tady tuhle, což teda nepotřebuje redstone pod sebou, takže to nezabírá tolik místa. A já teda nepotřebuji žádný orečka k tomu, abych to rozmnožoval. Kde mám crafting table? Tak já mám možnost udělat... Kolik tam bylo? 24? Že takhle? Jo. Asi tak nějak. Aha. Velký rozdíl. To samý teda potom platí, myslím, že pro většinu těch dalších věcí u diamantů se to trochu stáhne, ale pořád je to celkem značný rozdíl. A to dělá hlavně to, že tady ty sýry se dají dát do těch kropstiků a tam to můžete vyšlechtit na ty 10-10-10, takže to vlastně jakoby ze 14 sobety. Kdybych to teda měl v té normální verzi, tak je to pravděpodobně úplně to samý, že jo? Skoro. Raz dva. Skoro. Pořád je to lepší, ale tak nějak je to to samý. Teďkon je to vylepšený. Dobrá. Takže to mám v plánu, zrušit časem tamhleto, jenomže teďkon teda nemám ty maximální věci, které teda tam chci, takže bych se na ně chtěl podívat. Ještě jedna věc, já jsem měl ten quest z Gummy, jo, to je ono, Unstable Ingot, jak jsem si udělal meč a uříš jsem si srdce, vzal jsem hromadu tady toho cobblestone, tohle je teď komplný, 1024. Protože já jsem teda upgradeoval tady to. Myslím, že asi ty speed upgrade si vezmu teďkon zpátky, když je to plný. A hodím je do čistky, jasně. Proč jsi mi tam nenechal, já nevím, proč ne. OK. A z toho jsem udělal Watrenken, Rainforced, jo, bedrock, to je v pohodě, to je jenom cobblestone, diamanty mi rostou na střeše. Takže teďko mám tohle, kde můžu extrémně rychle zalejovat tady ty plodiny a extrémně rychle je růst. Jo, takže to se určitě teďko taky bude hodně v tady epizodě. Takže první věc, na kterou bychom si mohli podívat, tak je co všechno já vlastně budu chtít. Protože teďko teda už budeme jenom makat s Magical Cropsema. A co já tady teda všechno budu chtít za seedy, aby teda nahradili většinu věcí z tamhle toho. A co se týče toho, co já už teďkon mám, tak to je redstone teda, lapis, tohle je železo, mám tady železo, nope. Tady mám spoustu věcí, ale myslím, že ještě kvarce mám, glowstone mám, železo mám, sulfur mám, zlato mám. Takže tady to si můžu očkrtnout, tady to. Tohle je co? To je ferrous, myslím, že ferrous, jo. A tohle je emerald, tady to je dia. Takže tři věci jenom z tady toho potřebuju, potom to můžu zrušit a hodit si sem. A já myslím, že asi sem nacpu ultra speedící, rychlo rostoucí farmu. Tak tohle si nechám do budoucna, až budu mít autospavner. Protože moje rychlo rostoucí farma vypadá tak, že tady dáme plochu 15x15 pod to fertilizovaný lilipedy a necháme to růst. A to nebude fungovat, takže zpátky k plánu A. OK, tak to netrvalo moc dlouho. Jenom dva plný inventáře, minisy a je to tam. Tak, to je krok číslo 1, teďko. Zpátky. Krok číslo 2, nabrat si nějaký šutry. Jsou popravdě asi všechny šutry, co mám. A dej mi tak 4, 5, 6, 7. Tak 8. 8 stacků stone. Jo. Dělat stone. A ze stone potom pomocí many tohle. Oh yeah. Tak. A v tomhle já hledám... Co já tady budu chtít? A já tady budu chtít... Certus Quartze. Na ty jsem koukal, ty jsou ještě pořád nič, ale ty jsou tady taky. Zink. Velmi zajímavý. Potom popřípadně Pluto. Pluto. Zajímavý. A potom po případě
A jestli z tady toho vypadne diamant nebo emerald, to by jaký mohlo být dobrý. Já teď konci nejsem jistý, kolik jich mám, ale předpokládám, že ještě nemám všechny. Takže to je další věc, co budu chtít. Diamanty mám všechny, ale emeraldy mám jeden a žádný nether. Jo. A certu z kvarce budu chtít, protože to je docela dobrý způsob, jak tady to dostat a potom z toho udělat tu kytku. Jop. Kocka plná materiálu a je tam shiny. Takže tohle bychom teda měli o reformy toho, co já teda budu chtít dělat až do úrovně zvyči, jo. A nad tím potom ještě tam je jedna úroveň a tam je ještě asi tak dalších 8-7 věcí, které teda já budu chtít udělat, což je teda úroveň. Hoď to sem. Temperio. A v Temperio tam je Dia Emerald, tady to Malinium, a Terrasteel, Vibrant a Draconium. Mhm. Takže ty budu chtít mít taky všechny, ale to budu teda už chtít mít tady toto, nebudu chtít dělat ručně, i když mám tady tu konvici, protože to je 16 taků dělá jeden prášek, 4 potřebujete na to, abyste vytvořili nějaký seed. Mhm, to je hodně. Dobrá. Takže k Titanu teda ještě přibydou další dvě orečka a potom teda zbytek budou blok formy. Ty dvě orečka, ty se nacházejí v nedru. Mhm, to je Aronite a Kobalt. Jej, už jsem tady. Spočím taky tady to. Joink. To je vejška. Někdo by tady mohl spadnout, kdyby nedržel shift. Jeden Kobalt. No vážně, dej mi kobalt. A Rodajt jsem vykopal úplně bez problému, dej mi kobalt. Není problémy. Že by to dostal nějaký upgrade, že už to nemůže kopat? Material repair alumite. Mining level Rodajt. Sranda? Sákra. Tak jo. Ale máme teda Rodajte všechno, co budu potřebovat. Teďkon vyrobit ten krumpač a vrátit se sem. Tak jo. Jo, s tím to půjde. Dark pickaxe for the win. Když už jsem tady. Tak jo, výprava do nedru byla úspěšná. Teď mám všechny orečka, co tady do toho budu potřebovat. Tak, teď už jenom teda odlejt slitiny všech těch surovin dalších. Asi vás nemusím zasvěcovat do výrobního postupu tady ty věci, že jo. Elektrikum, ok, tady to hodit na spot, tady to odlej, mám 16 elektrikumu, 3 hodiny 2, mám 18, odlej potom 2 celé kostky, tady to se zatvrzuje, jako metapod, hoď tam tohle, já budu chtít dělat tady to, k tomu ještě budu potřebovat 25 tady těch bloků, k tomu abych to vyrobil, jak potřebuji ferous. 25, to znamená 12 plus 1, k tomu tady ta frajeřina, 13, hoď to tam, tady to se odlejvá, jo a takhle jak to vypadá. Dáme jednu z takových těch zajímavějších věcí, jej, udělej to, udělej trik, oh yeah, to je nepřirozený. Ok, finální kostka. A je to tam. Tak, a máme to všechno pohromadě. Jo, tohle je druhá úroveň materiálu, který teda budu chtít všechny pěstovat pomocí seedu z Magical Cropse. A je toho tam hodně, dokonce jsem tam přidal takový ty materiály, co mají třeba jenom jeden nebo dva recepty, konkrétně tady to, Pulsating Iron a Conductive Iron. To má jenom dva recepty nebo jeden recept. A z jednoho se dělají ty energetický, ne, to jsou item dakty? Mám takový pocit. Z toho druhého se dělá solar panel, nebo ne solar panel, ale máte tam základní součástku pro solar panel. A myslím, že ten druhý, tady to, factory machine block, tak tam je alumite. A takže, že bych tady to nejvíc nepotřeboval, možná, že conductive iron je jeden z těch materiálů, který má víc využití. Jo. Alumite jsem tam přijal kvůli tady tomu. Moji jsme oba oružují, jak si je pletu. Jinak teda spousta materiálů, který se určitě využijou hodně. Mana steel, enderium, signalium,
Lumium třeba a Vibrant Alloy, rozhodně Energetic Alloy, to jsou výborné věci, potom Steel tam je, Solarium tam je, Electric Steel tam je, Dark Steel tam je, všechny steely tam jsou a potom Taito Combo, z toho budu časem dělat Malinium a potom Shiny a samozřejmě ten zbytek materiálu. Jo, to je ono, tak teď už jenom tady to všechno vzít. Přidat k tomu ty esence jednotlivý, nakonec jsem jich potřeboval 40, jo. Jsem myslel, že mám zlato a že ty ostatní dělat nebudu, ale nakonec dělám úplně všech 10, jo. Takže takhle. A teďkon teda už jenom to naházet na tohle, počkat než se to vyrobí, přihodit k tomu 40, ne ne 40, 32 tady těch stonů a bude to tam. A jinak teda tady vyrábím manu pořád pomocí tady těch kytek a krvím to krávama, který jsou uměle pěstovaný tamhle na záhodu. Mhm. Co to? Cheaty? Ha. Proč mě to tam nezaznamoval ten Sertus Quartz? Že by to byl jiný Sertus Quartz? Ten Sertus Quartz existuje, ale nevidím ho tam. To byl zrovna ten materiál, z kterého jsem se nejvíc těšil. Sakra. Ono to funguje akorát, že to chce ty jiný esence a neukazuje se to na tom oltáři. Aha, to mě zmátlo. Pojď tam kámen. Tohle by byla asi ideální příležitost si o něčem popovědat, že jo? Nějaký příběh, to asi ze mě nevypadne, ale třeba názor na tady ten modpack zatím. Teď koncem, kde jsem, 16. 15. epizoda, něco takového. Jak neříkám ty čísla na začátku, protože jsou v popisku toho videa, tak ztrácím přehled. Každopádně, jaký máte na to názor, by mě docela zajímalo, protože tohle moje zhruba čtvrtá Skyblock mapa s modama, co jsem hrál. A oproti Agrarian Skies ten začátek tak je extrémně jednoduchý, ale zároveň teda, co se mi na tom líbí, že tam autor vsouvá takový ty drobnosti, jako třeba máte chainscube, že jo. Nemusíte otvírat, ale když je otevřete, tak se na vás třeba něco vyvolí špatného, třeba něco dobrýho, většinou je to dobrý, že jo, ty špatné věci nejsou zase tak špatný, creepera zabijete, a nějaký zombie na slepici, to není žádný problém a takový věci. A potom tam jsou takový ty extremistický věci, jakože s těma vitrama, no. Vitrové tyho jsou silnější s každým, který ho zabijete. Jo, to jsou taky ty věci, které se mi líbí. Překvapivě. To, že mě odpálí John Cena, to, že mě zabije konstantně vitrové, to je ta část toho, co se mi na tajtom líbí. Jo, je to tak popravdě. Ty životy nějak extra nejsou problém, protože bez tak 8 životů, že dokud mě to nestáhne na jeden život, tak si nemusím dávat vůbec bacha. A klikně na to. Tak. A jaký negativa by tady k tomu mohly být? A jednak asi ta věc, že některé věci nejsou dotažené, nebo respektive mně to tak přijde, že jsou tam některé chyby s číslama, který možná, že tam dal autor záměrně, jako třeba v posledním, co děláme? Asi děláme tohle, že jo? A na to je potřeba Sertus Quartz, na to je potřeba ho roznožit, protože ho potřebuji dvakrát. Jop. A to s těma ulehčenýma věcma, jo. Třeba v posledním projektu Ozone tam byla ta věc, že váš Bikeraktor dával extrémní množství energie. Tady v tom je zase, že máte zvýšený množství energie, co se týče mechanismu. Takže to jsou takový ty drobnosti, které to extrémně ulehčují. Já myslím, že to tam dává na schvál popravdě, aby člověk to našel a potom teda a to může využívat do takových těch dalších věcí. Jako já jsem to našel, tak za to budu odměněný, že jo? Proč ne? Ale zase na druhou stranu v okamžiku, tyjo, kdy tam něco takového dává, tak a potom člověk nic jiného dělat ani v tom nebude. Podup to?
Co se děje? Proč já nepůjdu pat? OK. No nic, každopádně, jo. To je můj názor na tady tu mapu. Docela dobrý, docela bych to doporučil. Co si o tom myslíte? Co se vám líbí? A co se vám naopak nelíbí na tady tom modpacku? Každopádně s tady tím, to je poslední seed, který budu vyrábět. Jo, nakonec teda tady ty dva nedělám. Ten Vibrant nedělám, protože se dělá z toho dalšího, z Tempestria. Nebo Temperia, jo. Yep. Takže tady to budeme muset počkat. A jinak teda, já mám teď spoustu materiálu. Knížka se jaký všimla, že mám spoustu materiálu, protože tady mám kompletní 4 questy. Tak. A jedna epická odměna. Už jsem dostal všechno. Auto enchantment tady byl. Jak tady to funguje? Max level 30. Jo, to je ten enchanting table, do kterého sypu ty tekutý XP, že jo? To by se mohlo hodit, třeba na tady to, max level 8. Max level 8. Jo, to je jako, OK, jasný, chápu, nemá to knihovny kolem sebe, dobrý. Dej mi to zpátky. Potřebuji tě s něčím vykopat. Celá dobrá odměna, jo. A teleporter. Teleport frame. Velmi zajímavé. Z čeho tady to je? Z mechanismu. To určitě bude chtít hromadu energie. Tak, ještě bych teda mohl ukázat jednu věc. A to je teda, jak tady to potom procesuju na ty seedy, které jsou 10-10. Takže to funguje tím způsobem, že já tady mám 4 seedy vedle sebe, které jsou teda z té poslední generace. Tady to pokropím. Dostanu ten nový seed, který je zmutovaný. Pokropím to znova, dostanu druhý, pokropím to znova, dostanu třetí, pokropím to znova, dostanu čtvrtý, a tak. A je ono. Tady to vyměním. Tady ty první 4 se staknou, takže je vyhodím. Tady to pokropím a jakmile zase všechny 4 vyrostou, tak tam nasadím teda ty tyčky znova. A znova mutuju. Nějak extra, ani to neskenuju, dokud to není 10-10-10, jak to poznám, tak to je v okamžiku, kdy se mi staknou dvě mezi sebou. A tak to dává mě nějaký znamení, že jsou stejný. A to znamená, že buď mám velký štěstí, jakože jsem tam třeba dvakrát za sebou hodil 5, 7, 6 nebo něco takového, a nebo že už jsem na konci. A většinou tady to mě zabere tak nějak. Tady ty dvě jsou třeba stejný. To na tom třeba ukážu, tady to vyhodíme. 4-4-4, no. Dvakrát. Většinou mě to takhle ukáže až na konci, kde já mám 10-10-10, takže to je pro mě znamení, kdy já teda chci už vzít ten seed a začít ho produkovat někde jinde. Yep. Neskanuju je, protože je to ztráta času, že tohle je moje metoda, teda jak já potom tady to procesu na tu další úroveň. Hele, taky máme dva. Co je tohle tentokrát? Ze 4-4-4 na 6-5-7, jo. Takhle asi těch 5-6 bodů to tam vždycky hodí. A takhle to 6krát udělám a jsem tam, kde chci bejt. Potom je tam ještě druhá metoda, kde máte jenom tady ty dva, děláte to takhle do rohu. A já myslím, že tady to je rychlejší, protože jsem to zkoušel. Tady ta metoda, to je tak 9krát. Potřebujete to 9krát přesadit, než se dostanete tam, kde chcete bejt. Tady ta metoda, vždycky jste si 100% jistý, že to, co je prostřed, taky je lepší, než to, co je na krajích. A potom potřebujete méně těch generací na to, abyste se dostali na tu další úroveň. Jo. Takže tohle by teda bylo, co by za další úroveň zahraničení. Já si s tady tím potom teda tady pohraju a udělám to na tu úroveň, kde teda to budu chtít mít. A já už mám teď přístup k harvestru, který teda dole sklízí pumpkiny, takže jsem schopný vyrobit další, takže už mě nic nebrání v tom teda ho sem nasadit a pomalu jistě získávat všechny suroviny, které kdy tady v tom světě budu potřebovat a jejich alloy verze. Jo, každopádně pro tady tu epizodu by to bylo všechno, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak, zdar!